Takže ahoj lidi, já vás vítám u mého nového videa. No, dneska to nebude úplně tak tradiční video, jako jste zvyklí, ale bude to bohužel video, kdy se vám prostě snažím něco důležitého říct. Teď se určitě ptáte, když vám v každém skoro videu říkám, ať něco píšete do komentáře. Ale než začneme s těmi věcmi, budou to prostě věci komentáře. Takže, ale než začneme, tak tady dejte like, odběr a sdílejte to s svým kamarádem, protože bych za to strašně moc ráda. A to je asi všechno, tak jdeme asi na to. Takže, proč jsem chtěla zmínit komentáře? No, v každém videu vám říkám, ať něco třeba píšete do komentářů. A vy si půjdete prostě pod video a díváte se, ale tam prostě je zablokovaný prostě komentář, jak tam máme psát. A právě je to o tom. Ten komentář, když já se snažím prostě nějak jakoby odemknout, tak ono to jakoby nejde a píše mi to tam, že pořád je jakoby zablokovaný nebo zavřený, prostě vypnuté komentáře. A i když to mám v skutku zapsané, nebo prostě zaškrtnuté, že ano, že to má jet. Ale lidi, pište, proč to nejde, neboli nejede. Protože minule, jak nevím, jestli to byla holčička nebo chlapeček, prostě natáčeli, ty byli tací youtubeři a podívali se pod komentáře nebo pod video a viděli tam nějaké hnusné komentáře. Trošku sprostější a hnusné a vyskytovali se tam pedofilové, tak od té doby prostě zablokovali komentáře. Ale jestli víte, kde mám komunitu, tak tam klikněte a tam pod videami můžete psát nějaké komentáře a nedostanu se to k těm pedofilům, takže se nemusíte bát. Ale máně mi to na komunitu můžete psát. Byla bych teda moc ráda, dejte ještě jednou ty lajky, odběr a sdělte to se svým kamarádům. A já myslím, že se mi to video docela podařilo, ale OK. A na tohle videjko bych chtěla nějakých 5000 lajků. Děkuji. U dalšího videa. Čus. Ahoj děti.